Dobré ráno. Je tady geometrie pro cvičování. Budeme rýsovat trojuhelník. Přeju nám k tomu hodně všeho dobrého, ať se nám to daří. Budeme rýsovat ne jeden trojuhelník, budeme rýsovat všechno ze strany 69, ale tady na tomto videu uvidíte cvičení 3 z té strany. A taky tohleto na obrázku je cvičení čtyři se tam objeví. Na něj se mám takový dojem, díváme teď. Takže můžete si ta cvičení najít v učebnici, rýsovat to se mnou. A tady u toho videa se samozřejmě počítá s tím, že si zastavíte, podíváte se, promyslíte si to. Tady vidíte, že budeme také ukazovat cvičení čtyři. Je jich tam víc na té stránce, ale to už nechám zase vašemu přemýšlení a tomu, abyste sami si ty cvičení dělali, protože to je, to je samozřejmě také potřeba. Takže pojďme na tu trojku. Rysujeme trojuhelník, já ho dělám digitálně. Ale měl jsem příliš somní pocit, že tuškou je to jednodušší. Děláme body tiskacími písmeny EFG přesně podle zadání. A ještě po vás zadání chce napsat strany toho trojuhelníka. Takže strana EFFG GE. Vidíte, že tam ještě si budu hrát s umistěváním toho bodu G. Já to dělám digitálně, ale. Hodí se ten záběr k tomu, abyste vy také přemýšleli nad tím, kde umistujete body a jak je píšete. Vidíte, že když rýsujete, tak vlastně ty úsečky se překříží a v geometrii je to tak v pořádku. Může to tak být. Tak, teď už se podíváme na další situaci to úloha čtyřka. Rysujeme trojúhelník KLM. Velkými tiskacími písmeny označíme. Zadání nám říká narýsovat bod E, který náleží straně KL. Vidíte opět, jak nám tam ten bod vzniká. Viděli jste moje mírné zápolení s umístěním toho bodu, ale nechal jsem to na záběru vy také. Dávejte pozor, jak velké čárky bodů děláte, dejte si na tom záležet. Další zadání je udělat body A, B, které jsou náleží trojuhelníku KLM. A vidíte, že jedno z řešení je, že uděláme bod A, jakoby uvnitř, a bod B na té straně LM. Ale pokud se zamyslíte, vidíte, že už tam skočilo digitální řešení, může být těch řešení víc. Teď vidíte, že bod B je na straně KL, bod A je uvnitř, ale také nám tam vzniká řešení, kdy to bude na straně KM. Musí to ale být přesné, tak tam vidíte, jak já to zpřesňuji. Vám by se tohleto umistování bodů dělalo a papíře lépe než mě digitálně, ale schválně jsem to nechal na záběru, že vás to bude inspirovat k tomu, abyste také přemýšleli nad těmi zadáními a vždycky, než nějakou věc narýsujete, tak si ji promysleli. Záběry běží docela rychle, ale... Rýsování není rychlé, naopak je potřeba pečlivost a tu nám přeju v plné míře. Takže viděli jsme, že tohle byla ukázka ze strany 69, cvičení 4. Ta ostatní cvičení už ponechám vám, vaší šikovnosti, vaší úvaze, případně se k ním vrátíme v živém setkání. Hlavně se těším, co nejdřív, co nejdřív, že se uvidíme a budeme moci trénovat rýsování spolu. A taky se těším na, na to, že budu moc rýsovat na tabuli, ale hlavně budu vidět vás živé, zdravé a doufám i spokojené. Mějte se krásně, ať se nám daří. Naschledanou.